Zdravím přátelé a vítám vás u dalšího dílu ze hry City Skylines. Tady mám naše město Renville. Minule nám tady přišla ke konci bouřka, tak to musíme tady zkontrolovat. Tady nám hoří. Doufám, že tam hasiči jsou. No, tady nikdo není z hasičů. Koukám. Tady taky ne. A už tady jedou, už jedou. Už jedou, tady jedou další. Už to jdou hasit. Tady letí vrtulník dokonce, dobrý. Tady nám to zničilo, tam taky hoří, koukám, tady nám to zničilo sloupy. Tak ty budeme muset spravit. Se to napojíme, odkud napojíme to někde, no, napojíme to tak, jak to bylo. Jsem měl spravený sloupy, tady můžeme dát pryč ty, ty spálený. Tady nepotřebujeme. Tady by se nepotřebovalo ani tohle už. Může jít pryč. Tady máme spálený sloup. Tady jsem viděl ještě, jo. Tak. A teď se do toho pustíme. A co nejdřív uděláme, jsem si říkal, tady do města, tady. A tady z toho sjezdu udělat mýtné brány. Tak jdeme na to. We'll be right back.
Tak a jsme zpět. Tady teda máme upravený to u tady toho tej mýtnej brány. Máme tady budku, jsou tady policajti. Ten živej plot, no, nic moc. Není to úplně ono, jak by mělo být. Chupnem se blíž. To zubatý. Nic lepšího s tím asi neudělám. Jsem musel dát něco jiného. No, tady to visí ve vzduchu. Tady máme kytičky, kašnu. Pěkně. Takže tady parkoviště. No, trochu z kopce sice. No, tady chodník. Má se dostat sem. Tady mají patníky. Taky to visí ve vzduchu. To. No nevím. No, dobrý, snad jo. Takže. Zpět do hry. Že mýtný brány máme. Máme tady udělaný tamhle. Jo, akorát nemají prout. Tak vám dodáme prout, když nemáte prout. Tak, máte prout a vodu máte? Asi jo. To by si už stěžovali na vodu. No. A dále budem pokračovat. Trochu si zrychlíme čas. Dále bychom měli udělat tady to úplně zrušit. Tady tu uděláme tady. Tu průmyslovou oblast. U ty dálnice a tady bychom rozšířili město. A ještě jsem se chtěl kouknout na znečištění. Jo, je to dobrý. Aby nám to tady neteklo ze zdůly do vody, to pitnej, ale neteče naštěstí. Ale pak bych chtěl udělat, máme volný čtverec? Nemáme volný čtverec. Pak bychom mohli udělat to, že tady jak pramení ta řeka, tak bychom tady udělali jako jezero. Trochu bychom to tam zarovnali. Dalo by se tam tahle ta pumpa a další věci. A čistička by byla pak někde tady dole se udělala. Třeba tady takhle. Nebo by mohla být na druhé straně tady břehu. Nebo tady by mohla být klidně. Uvidíme pak. Takže se vrhneme. Do toho máme peněz dost, 109 tisíc, 110, necháme si naběhnout nějaký peníze. Koukneme, tady nám všude hoří. Vy se měli asi ty hasiče posílit, co? Chtělo by to. Co tady máme? Jak to nestíhá, ale již ty hasiči jsou. Tady to je špatný s hasičema. Dáme někde tady. Takže by to mohlo být trošku pokrytý. Zatím necháme takhle. Vrtulníky máme už? Ne. Bude za chvilku. Ale možná ještě jedny hasiče dáme tady. Tak to je trochu tak nějak pokrytý. Táme nemají vodu, koukám. Vody a je. Prouty taky. Odpadky. No, zpracování odpadu, na tom už jsme trochu hůř. Jsem tam dal nějaký recyklační středisko, to je 100 tisíc, jo. Ještě jedno tady to recyklační středisko někde dáme. Máme ho když tak tady vedle. Vlastně tam ne, tam budem. Ale vlastně to se pak bude hrát přemístit. Zatím ho dáme sem.
Tak. Dobro. Já jsem měl zaplý ještě anarchy, co? Určitě jo. Teď zapomenu vypnout. No. No jo. My to nevyprázdníme, protože nemáme spalovnu. No nic. Začneme tady někde budovat, kam přestěhujeme průmysl. Chce to širokou teda silnici, tady to můžeme zmenšit. Širokou silnici. No nevím, tady to asi trošku srovnáme, ten povrch. Takže jsme chtěli zarovnat terén. Takže to tady zarovnáme. Takže vezmu širokou silnici a nějak to tady začneme. Tak, rovinku pěkně. Pokud možno nějak rovnějc. Takže tu máme tu hlavní. Tady pak budeme se to nějak připojit tady odtud. Tady budeme se taky udělat mítnou bránu. A nebo by se to mohlo připojit rovnou někde tady. Udělat se asi křižovatka a svýsto sem. Na tu průmyslovou zónu. Uděláme tady takovej. Jo, přichytání ani nemáme. Tak. 90, 90, mezi to dáme, jo, taky, můžeme vlastně, už jsem minule říkal, že nemůžeme ještě stavět ten průmysl, ale my musíme udělat zónu, že když uděláme zónu, takže tam bude moc. Já tady zrovna by mohli něco pěstovat. No. To je jedno, uděláme zónu. Tak. Dáme tam. Může se tady dát, tady jsou. Jsme tady udělali zemědělství. A ken zpětně to tady vyšrafujeme. Tak nám to tam bude pěkně pro zemědělství a mohli bychom tam postavit první ty. Zatím to napojíme tady odtud. Tak. Tady teda, tady to všechno zbourat. Ne. Nejdřív tady něco asi postavit. Ještě bychom teda měli udělat čtvrté, že tam bude zemědělství. Ještě tuhle tu čtvrť. A tady, že bude zemědělství. A jo. Další chyba. Specializace, zemědělský průmysl. Tak. Teď bychom tam teda mohli hodit nějaký ty, tady jsou, ty továrny. Ale nejdřív teda natáhnout vodu. A tím ji natáhneme takto a... Tak, zasíťujeme to celý asi nejspíš. Ať. To tady máme v cajku. Asi jsem to udělal blbě. Dobrý. Takto. No, ten samplík tam snad vadit nebude. Vodu bychom měli. Teďkom bychom měli tam dát nějaký ten průmysl. Zemědělství jsme říkali, takže tady máme hlavní budovu. Udáme někde. A nevím, odkud to čistá, asi tady odtud někde. Dáme ji tady jakáž.
tady. Máme tady. Tady půjde. Icon se nám otevřeli další ty. Silo, nějaký pole, dobrý. Takže pole, takže tady dáme. Jedno pole. Bylo toho druhý pole. Ten z tři pole tady toho. To je nějaká jablečná farma. Tak to bychom mohli tady taky dát jablečnou farmu. To dáme víc. Ještě tady máme něco. Jo, tady jsou. A nějaký to silo. A město v rozkvětu. Paráda. Proč tady máme les? Stavíme les? Nemáme les, ne? Ne, máme zemědělství. To chyba. Tady dáme teda nějaký sila. Máme jich tady víc. Ale musíme zjistit, co tady máme vůbec. Tady máme co? Jabka. Dáme tady jabka. Tady máme taky jabka. Tady máme co? Máme kukuřici. Máme taky kukuřici. Zde pěstujeme co? Děláme kukuřici. Zde? Jo, tady máme. Pro zvířata. Konkrétně nevím, co jsem tam dal. A žádný zvíře tady nevidím, protože nemáme asi. Potřebujeme kraví nebo něco takového. Ještě není teda přeložený, což je škoda. No, kravín tady ještě není. Udemčenej. Je nějaká farma? No, je to na kraji silnice umístěna. No nic. Necháme to takhle. Musíme přivést prout. Hlavně od někud. Tady z dálky. Přivedem ho tady. Tady odtud ho povedem někde. Tady. To bude stačit takhle. A jináč tady dáme teda normální zemědělství. Jo, už tady máme něco, už tady máme. Co to tady máme? Nějaký krávy. A tady máme něco, tady nemáme nic zatím. Tak bychom tam taky mohli dát nějaký. Máme tam, máme kukuřici, ty budeme krmit kukuřice. Co to je tady to? No to nevím, uvidíme. Něco se nám tam zjeví. Tady se to plní nějak. Nákladňáky tam jezděj, je divý. No dobrý. Uvidíme. Co to udělá. Prout tam máme, ještě jsme říkali, že uděláme. Tady takhle. Tady ty volný. Zatím, ať tam něco pěstujou jinýho. Tak, a jako potřebujeme, tady to musíme zbourat teda. Tady to půjde všechno pryč. No tak, jo. Všechno tady odtud.
rušíme tady průmysl na shledanou. A tady lidičky chtějí bydlet. To tady všechno zbouráme. Dáme tady... Teďka jsme se teda připravili o to. Tady ty přemístíme. Tady dáme někde zatím sem. Policejní stanici dáme taky sem. Zatím vedle. A hasiče taky. Přemístíme to. To začíná to tady být docela... Není proud? Jo, my jsme tady bourali to a nemáme proud. Musíme převést proud sem. Tady odtud někde musíme převést proud. Tak, takom proud je. Tady k tomu teda, tady to asi nepřestěhujeme zatím. Ale to nám zatím nebude vadit snad. Boru tam nemají. Tak máte tam bodu. Jak to tady vypadá? Tady to funguje se zdá. Tady to taky funguje. Tady teda je provoz pořádný, to jsme měli dát někde ke konci. Neměli jsme dát asi tak vedle sebe. Fronta tady je. Navážej tam. A teď tady uděláme nějak teda tu vesničku. Já si říkal, jestli... No. Takže teď. Širokou. Vylepšit. Vylepšit. Tady to spojit. No. A tady si tady to asi zbouráme. Uděláme nový. My to dáme jak ještě vylepšit. Jak by šla zbourat tahleta potvora. Ne, ona půjde přesunout, my ji můžeme přesunout. Paráda. Tady tím nástrojem. Tak. Mohla by pracovat normálně. Tak, dobrý. To vyřešili. Teda prodloužíme tu silnici. Někde sem. Tak. Teďkom by mě zajímalo, jestli to máme dobře udělaný. 32. My jsme udělali takto. No, skoro. Ještě kousek dál. Musím říct kousek ještě.
Teď to je ono. Zde dáme obytné domy, dáme jim tam nějaký obchody taky. A nevím, jestli to dát tady na ty hlavní. Takhle z obchody, tady obchody, tady obchody a tady obchody. A ostatní by bylo už všechno obytný. Obytný. Pěkně to tady zašrafujeme. Obytnejma. Jsem odsud nějak, tak. Tady to by jsem zrušil. Ještě. Tak a můžete se sem stěhovat, jak to tady máme pokrytý s vodou. Tak tady dokrém vodou. Policii a hasiče budeme řešit posléze. Vodu jim dát. Tak to. Tady bychom to mohli nějak pak, jsem si říkal, propojit. Ale nevím kde. Jenom takovou spojovačkou nenápadnou. To mohlo být tady tu malou cestou. Tady někde třeba, tady odtud. A je tou prašnou. Sem, tak. Aby to nebylo tou velkou cestou, ale jenom tady ta úzká, uvidíme, jestli tam budou jezdit nebo něco. Nemáte prout? No? Prout máte tady jako. Tady je prout. Přece vám tam nejako nepovedu dráty až tamhle dozadu. Proč stavíte tady vzadu? Proč jste začali stavět tady u řeky? Je nám dráty, no. Nějak. Ty neuberu nějaký pozemky na stavbu. Ty nějak něco tam seberu. Takhle si to budeme muset udělat, no. Tak. Poptávka po průmyslu, jo. A i to tady máte za to, tak proč tam nestavíte? Jak to tady vypadá? Tady máme ty krávy, tady máme nějaký jinačí. Tak nějaký bůvoli. Zatím tady teda, tady se pak bude muset taky postavit nutná brána, jak tam, tak sem. Tady už nám někdo jede. Tak, pro dnešní díl to bude vše, díky za zhlédnutí, popřípadně like nebo sdílení a příště u dalšího dílu se mějte a čau!